Tak zdravím vás, dneska vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát je to urbexové video. Podíváme se na opuštěný kravín, který je právě za mnou. Tak se mrkneme dovnitř a podíváme se, co tady ještě zůstalo z toho opuštěného nebo opuštěného bývalého kravína. Sem to asi nemá cenu chodit. Tady vidím řetě se zámkem, takže jdeme dál. A to už vidím nějaký otevřený místo. No, tak zkusíme nejdřív tohleto, dostat se sem. Dlaždičky, ještě kupuji kompletní. A co nevidím, vidím tady pračku Bosch, lednici Gorenje a ještě zatím jednu lednici Indesite. Takže kdybyste někdo chtěl pračku, alebo dvě ledničky, není problém, jsou tady, k dispozici, zadarmo. Jdeme dál. Tady to vypadá pěkný binec. Jdeme se, další lednica. Tady ten vstup není nic moc, zkusíme něco jiného. Musíme to jinudy. Tady to plzíno se zarostlí. Haleme se. Otevřeno. Zase dlaždice. Tady to dokonce nějak až moc otevřeno. Au. Z té pojistkové skříně tady to už moc nezbylo. Třeba teď narazím na nějaký koťata. Člověk opravdu neví, kam má jít dřív. Olala. Je tady ještě vlek dokonce. Opuštěnej. Je docela zajímavý, že na tom vleku jsou lavičky. Ty krásu, ty schody se zahybou. Tady ještě nějaká stará ořecha s hrnkem. Co pak mě vybavne?
bordel, nejsou pěkný prasata, neumí uklízet, tak to radši hází do opuštěných budov. Tak a nyní se nacházíme v místě, kde bydleli krávy, nebo jako ne bydleli krávy, ale kde prostě krávy měli svý stanoviště. Nebo jak to přesně říct, to kravín, že jo, ale tak. A u opuštěných kravínů nebo u kravínů obecně bývají co? Kočky a koťata, ale zatím jsem tady teď momentálně u této kravínu ani na žádnou kočku, ani na žádnou kotě nenarazil. Ale pokud jenom chcete kočku nebo kotě, tak to zkoušíte hledat u kravínů. Jako tady o tom místě nemá se řešit ani nebo říkat nějakou historii, jo? Protože co chcete říct o kravíně, o opuštěném kravíně, prostě je to kravín a tečka. Fuj, teď mě vylekla jedna senka. Dáme záběr na celý kravín, na celý tento objekt. Koukali až do konce, budu rád za odběry, za lajky
a za komentáře a u příštího videa. Čau!